ti. Kámo, ty si piču, úplně. Ty skvělý, nejlepší. Mám tě rád, kámo, vyhráváme 8-4, to hraješ sám, kámo, skoro prostě do píče. Kámo, čum. User joined your channel. User joined your channel. Čaute typci. Však máte skupinu už. User joined your channel. Hejšky, ty má dobře najebáno, já vůbec nechápem, ty piču, ty jsi dobře zabil, kámo. A vůbec jsem netušil, já jsem nic neviděl, kámo, já jsem zahodil AVPčko, od mě, prosím tě. Čo? Však vyprávaj jak Rocky z hotelu Paradise. Hoďme AVPčko, ty piču, nebo tě zabijem. Zabijem tě, ty piču. Ale úplne, že jak on. Rozebím ti kokot o hlavu, Ty si nejaký makovej. Máš problém, rozebím ti kokot o hlavu, jestli máš problém, vole. Však máte skupinu vývajca už. Máš problém, pičo, rozebu ti hlavu, vole. Dobre, opakuje sa. Pičo, vole. Hrajem, pičo, vole, či ty ono, pičo, nezajímá mě, prostě, či ty ono, prostě, zabíjí mě přes ono. User left your channel. Jasně. Počkej, přečti mi tu SMS-ku. Přešli mi na ten mikrák, nevidíš? Přešli mi. Dobrý, už mi to přečti, ne si. User left your channel. Hej. Náhoda, kámo. Beru si AVPčko, první kolo tam a jdu na Pčko. User left your channel.